venka, peníze. Pas. Dobrý den všem divákům Boskovické televize. Já mám tu vzácnou příležitost záhy po nádherném představení vyspovídat hlavní protagonistku, paní Simonu Stašovou. Dobrý večer. Dobrý večer všem. Já jsem byl pověřen, abych se vás zeptal na něco. Moc jsem přemýšlel o tom, co to bude, pak jsem se nechal inspirovat tím, co proběhlo představení. Bylo tam něco o tom, že je něco libové, že něco je husté, něco je mazec, ale já se zeptám na jinou věc, to, co tam zaznělo až v druhé části. Skutečně je život o tom dostat se trošku blíž k moři? Tak samozřejmě to je metafora. Nejde o to, aby člověk jel k moři. Jde o to, aby my ženy, který už máme nějaký ten věk, nějaký ten křížek za sebou, abychom dokázali žít tak, jak chceme, aby jsme skutečně využili ten život, který nám Pán Bůh dal a mohli z toho stereotypu, který žijeme, aby jsme si troufli protrhnout tu pomyslnou zeď a zkusit žít po svým, tak, jak my bychom rádi a tak, jak to máme ve svých snech, že vlastně sny se dají zabíjet tím, že se zrealizují. Tak, abyste mě nádherně nahrála teďka, já se vás zeptám, co pro to, co jste teď řekla, může udělat docela obyčejný chlap? Uvědomit si, že ten život jde stejně jemu jako té ženě vedle něj. Tudíž vlastně stárneme všichni. Všichni se přibližujeme takzvaně k tomu moři. A mužský, kdyby si uvědomili, že vlastně sice tohleto trošku stárne, ale to vevnitř, to zůstává pořád mladý, tak kdyby tohleto mohli nějakým způsobem zavnímnout, tak určitě by nás tím hrozně odměnili. Tak a jedna obligátní, trošku reportážní otázka. Co vám říkají Boskovice a jak se vám Boskovici hrálo? Tak já jsem byla v Boskovicích před, dost dlouho je to, já bych řekla takových, ještě před tou rekonstrukcí, tady, co jste měli v divadlo. A máte tady moc hezký teďko sál, teď jste to moc pěkně udělali. Samozřejmě máte kraj vína a já tam na začátku piju víno, tudíž samozřejmě vím, že vy jste tady jako fajnšmekři přes vínečko. Tady jsou takový ty sklípky, kde dole člověk se napije a pije a pije a vlastně je pořád střízlivej a cymbálovka a ty a housličky hrajou a vyjde ven a svalí se, že jo, to je úplně, to znám. A takže jsem hrozně ráda, tohle je krásný kraj, mám to tady ráda. Děkuji za krásné vyznání nejenom životu, ale i našemu městu, našemu kraji a pro Boskovickou televizi. Simona Stašová. A Oldřich Kovář. Pěkný den.